Ministr zdravotnictví Vlastimil Válek z TOP 09 s odvoláním na nejnovější statistiku svého ministerstva uvedl, že přeočkování pokládá za hlavní způsob, jak se chránit proti vážnému průběhu COVID-19. Údaje jednoznačně naznačují, že s očkováním se snižuje riziko. Ze všech lidí na jednotkách intenzivní péče v listopadu a prosinci tvořili neočkovaní pacienti téměř 2/3 a lidé s posilující dávkou naopak jen 1,3%. Kdy ale začne slábnout i posilující třetí dávka? Čeká nás v dalších letech další a další očkování v intervalu pár měsíců. Dobrý poslech přeje Jan Bumba. Interview Plus. Naším hostem je dnes vakcinolog Marek Petráš, který působí na 3. lékařské fakultě Univerzity Karlovy. Dobrý den, vítám vás. Dobrý den. Je v tuto chvíli nějakých pochyb o tom, že ona třetí posilující dávka skutečně představuje účinnou ochranu? Já si myslím, že ty pochybnosti tady nejsou. Spíše možná překvapující, že byla zapotřebí třetí dávka, tedy posilující dávka, již tak brzy. My jsme obecně tedy očekávali, že ta třetí dávka přijde někdy kolem 12. měsíce a později, ale ukázalo se, že ta potřeba je tady o něco dřív, tedy řekněme kolem toho 6. měsíce po předešlém očkování. Vy jste se svým týmem vlastně zkoumal účinnost vakcíny, a to konkrétně na personálu 3 velkých pražských nemocnic, a jak napsala server Seznam zprávy, kterému jste poskytl rozhovor, ten jistý zlom přichází zhruba po 4 měsících. Proč? Proč právě po této době? Tak je to překvapující, protože my jsme ani dopředu tohle úplně neočekávali, že ten přechod je, nebo ten zlom, jak jste správně označil, je skutečně někde mezi 3. a 4. měsícem, signalizuje, že ty první dávky jakoby byly nedostatečné. Ovšem tady se nám do toho snoubí ještě jedna věc. Ta původní vakcína, která se do dneška používá, je vlastně nasměrovaná, nacílená právě na ten původní koronavirus, ten wuhanský. A to, že to funguje i na další varianty, se dá vysvětlit jedním způsobem. A to, že existuje, my tomu říkáme takzvaná cross protekce, neboli skřížená protekce, skřížená ochrana. A znamená to, že ta pravděpodobně tedy v tomto ohledu funguje, ovšem je limitovaná. Ona bývá limitovaná časem. Z pravidla u tradičního očkování datujeme, že přetrvává, řekněme, rok, dva, tři, ale tady se ukazuje, že tato skřížená ochrana tedy je relativně krátkodobá nebo několika měsíční. Já vím, že jste především tedy zkoumali účinnost té vakcíny od Pfizeru, protože ti zdravotníci byli očkováni právě touto vakcínou. Naznačuje něco, že třeba jiné druhy vakcíny by mohly mít dlouhodobější ochranu? Já se přiznám, my jsme teda toto nemohli zhodnotit, jak se správně podotknul, prostě většina těch pracovníků byla očkována vakcínou Comirnaty, ale z těch zahraničních studií se ukazuje, že jednodávkové očkování vakcínou Janssen je mnohem setrvalejší. Zachovává ochranu na úrovni 70 až 75%. A musím říct, že... Po jak dlouhou dobu? Po dobu 6 měsíců. A musím říct, že jsem se díval na preprintový časopis České republiky, který vyhodnocoval, řekněme, en bloc veškeré očkování prováděné v Česku, vycházely tedy z těch národních dat. A rovněž oni prokazují setrvalost účinnosti vakcíny Janssen. Co se týká té vakcíny Comirnaty, tedy lidově řečeno Pfizeru, tak jak významně klesá efektivita po tom necelém půl roce, po těch 4 měsících? My jsme došli k závěru někde kolem 60%, ale tady musím přiznat, že to nebylo úplně statisticky významné. To znamená, že tady jsme se dostali už do oblasti, vzpomínáte, letní období bylo relativně málo případů, čili příznivá situace, ale už i v té době se vlastně ta studie prozradila, že ta účinnost takto klesá. Když bychom to konfrontovali s celou řadou jiných zahraničních prací, tak ty po 6 měsících uvádějí, že ta účinnost klesá k 50, ale kdy i pod 50%. Jediná možnost, jak tedy
podpořit účinnost vakcíny, je ten booster, ta třetí dávka? Teď jednoznačně ano, protože nemáme žádnou cílenou vakcínu pro novou variantu, čili musíme stále pracovat s tou skříženou ochranou a v podstatě využívat to, co je dostupné. Takže jsou to stávající vakcíny a nabízí se tedy jediný možný řešení podání posilující dávky. Ostatně, kdybych teď jaksi trošku posunul ten čas, posunul bychom se v čase dále, tak se naznačuje z těch izraelských, řekněme, poznatků, že ta čtvrtá dávka je relativně na spadnutí. Tedy ne zatím v našem případě, ale v následujícím období. Jestli to tak úplně dopadne, uvidíme, protože my se s tou třetí dávkou se dostáváme do fáze nové varianty Omikron, zatímco Izraelci se dostávají do této fáze Omikronu s tou čtvrtou dávkou. Oni už třetí dávku mají, řekněme, relativně dlouho za sebou. No a jak pravděpodobné tedy je, že i ta posilující třetí dávka bude jenom několika měsíční? Tedy trochu můžeme si dovolit malinko spekulací. My v tomto roce očekáváme další vakcíny, které jsou založeny na trochu jiném principu než ty stávající. Jsou to takzvané antigenní vakcíny nebo také proteinové či bílkovinné, respektive jsou to vakcíny, které se podobají těm modelům, které známe do éry pandemie. A tyto vakcíny, i tak, jak některé předběžné výsledky těch studií naznačují, mají mnohem lepší setrvalejší ochranu. A je možné, že připuštění těchto nových vakcín se ta situace trošku zvrátí a uklidní a možná bude zapotřebí už třeba jenom jedna takováto posilující dávka na, řekněme, mnohem delší období, než, tedy řekněme, než to období 3 až 6 měsíců. Že by to mohl být ten rok přibližně, tedy něco takového? Očekával bych to. A možná, že to může být i další, ale to už přeskakujeme moc dlouhý období. Ono, ta prognoza do dalších měsíců se provádí významně. Rozumím tomu. Zároveň asi mnoho lidí napadá ta otázka, jak pravděpodobné je, že nás v dalších letech prostě čeká další a další a další a další očkování. Takhle, já samozřejmě všechno pracujeme s hypotézem, protože spousta věcí nelze ani, řekněme, badatelsky ověřit. Ale nabízí se ta hypotéza, že lidské koronaviry, které známe, ty čtyři typy, které vlastně známe, žijí a v podstatě se hodnotí jako banální nákaza, zpravidla označovaná jako viróza, nachlazení a jednoduše řečeno nudle u nosu, tak tyto lidské koronaviry pravděpodobně vznikly taky z těch původně zvířecích. To znamená, že je tady jakási paralela a lze tedy očekávat, že i tento stávající původem zvířecí koronavirus se postupně adaptuje v lidské říši a má tedy šanci se stát pátým v pořadí lidským koronavirem. A já věřím, že i ta varianta Omikronu to lehce naznačuje a ty stále se upřesňující poznatky a ty nedávní jsou, že zpravidla tato nová varianta nepostihuje dolní dýchací cesty, to znamená nesměřuje tedy do vysloveně těch do plic a do plicních buněk, ale zůstává v těch horních cestách, takže je tady ten náznak toho, že se skutečně jakoby mění do toho lidského prototypu. Já bych ještě zůstal u prototypu, protože ještě pár indicí, že není úplně dokonale zadaptován a jinými slovy asi můžeme očekávat, že ještě nějaké nové další varianty, které se pravděpodobně vyvinou z toho Omikronu, můžeme očekávat, ale co já bych si přál, asi všichni bychom si to tak přáli, už by měl být infekčnější, ale o to méně závažný. A kdy o tom bude jasno, jestli tedy Omikron už je ta nudle u nosu? Já si myslím, že ještě není, ale to zkoumání těch závažných průběhů tady ještě naznačuje, že ten Omikron tím výsledkem úplně není. Ale řekl bych, že takovým tím, jak už jsem naznačil, prototypem, tím předvojem toho, že dál se bude adaptovat na člověku, či přizpůsobovat se mu, bude dál nabírat další změny a změny, které ale budou v náš prospěch. To znamená, nebude nám zdaleka tolik ubližovat. Hostem interview je dnes vakcinolog Marek Petráš ze 3. lékařské fakulty Univerzity Karlovy.
Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po 11:30 na Plusu. Dovolením se vrátím ještě k té ministerské statistice, kterou jsem zmínil v úvodu. Podle ní skončilo v listopadu a prosinci v nemocnicích kvůli covidu přes 29 000 lidí, jejich průměrný věk byl 62 let. Když si takovouhle statistiku přečte někdo, komu je 22, má důvod se nechat očkovat? Já bych doporučil zvážit očkování, řekně, pro celou dospělou populaci. Je to jednak kvůli individuální ochraně a potom je to i do jisté míry určitá společenská zodpovědnost. Když nebudeme myslet na ty hodně vzdálený lidi, kteří nás třeba nezajímají, tak je to minimálně na ty svý blízký v okolí a je to jistá šance, jak budeme zmírňovat šíření koronaviru. A budeme opravdu, protože oni se objevují i takové teorie a možná to jsou spekulace, že právě ti očkovaní lidé, kteří nemají vážný průběh, nevědomky můžou šířit virus. To v každém případě. A já jsem nikdy od samého počátku jsem vždy tvrdil, že i očkovaná osoba se může stát přechodným nositelem. Ale ta přechodnost je tady daná časem. To znamená, já bych ji odhadoval někde v rámci několika málo hodin až několika málo dní, řekněme 2-3 dnů. U toho očkovaného. Ale ta nálož nikdy nebude tak vysoká, takže on samozřejmě může, potenciálně může nakazit. I to už se dokumentovalo. Ale rozhodně, když budeme srovnávat neočkovaný versus původně naivní, tak to říkáme jedincům, kteří nemají žádnou imunitu, tak ten rozdíl je dramatický. Zatím co ta naivní osoba bez jakékoliv imunity nejenom, že tedy může onemocnit, ale bude rozhodně mnohem delší dobu zdrojem tohoto viru a samozřejmě potenciálně taky mnohem větší nálože. Takže můžu to říct tak laicky, že ten očkovaný člověk sice může být infekční, ale po kratší dobu a je méně nakažlivý než ten neočkovaný. Takhle. Přesně tak, asi takhle by se to jednoduše dalo říct. Vy už jste hovořil o tom, že už několik studií naznačilo, že ta nová varianta Omikron napadá méně plíce a celkově způsobuje mírnější průběh. Má smysl přesto se nechat očkovat kvůli Omikronu? Tady ovšem jako vzniká otázka toho, jak první a druhá dávka bude účinná vůči Omikronu. Já když bych referoval ty studie a ty poznatky, ale berme to tak, že jsou to studie a poznatky během jedno a půl měsíce, takže nejsou úplně jako dokonalý. Tady se jakoby naznačuje, že ty první dávka asi ne, ale ty dvě dávky by mohly nějakým způsobem už preventovat a mírně tedy následky expozice Omikronu u původně tedy naivního, čili jedince bez imunity. Ale možná, že to rozhodující roli sehraje až ta třetí, která to, řekněme, dramaticky posílí. A jak už jsem mluvil, jde stále o skříženou ochranu. To je základní princip nebo základní omezení stávající očkování. Prostě my nehrajeme na cílenou ochranu, my hrajeme na ochranu, která je, nebo na imunitu, která je přemrštěná, je vysoká a díky její robustnosti tak je schopná potom bránit vůči dalším variantám, jako je právě ten Omikron. Může být taková opakovaná a několikanásobná aplikace vakcíny v něčem riziková pro člověka? Takhle. Jako říct ve smyslu riziková, nebezpečná. Já myslím v tom, ne, jestli ale se nějakým způsobem třeba nemůže kumulovat ta látka, která je obsažena v té vakcíně. Nebo jak ona se odbourá, jak ono to je? O tom mechanismu těch messenger RNA bych, tam je spousta děr, který neumíme zatím zodpovědět, ale v té obecní rovině víme jednu věc a myslím si, že se prokazuje stále stejně i u stávajícího covidového očkování. Čím delší máme intervaly, tím je imunitní odpověď na očkování významně vyšší.
To prostě platilo a platí to i u toho stávajícího. Jenomže na druhé straně také bojujeme s tím, že jedna dávka ochranu zajistí řekněme 50-60% po nějakou krátkou dobu. Chceme-li dosáhnout větší ochranu masivnějšího vzorku, tak pak musíme ty intervaly zkracovat. Čili je to jakýsi kompromis mezi tím, co je pro imunitní systém správně a pro naši obecnou ochranu. Když bychom to zhodnotili z hlediska ty posilující dávky, tak my víme, že můžeme posilující dávku hodnotit jako dávku, kterou podáme po ne dříve než 3 měsíce po předešlém očkování. Ale pokud to tak budeme provádět, tak se dostaneme do situace, že navozená imunita nemusí být dostatečně robustní a dotyčná osoba se bude muset znovu po 3 měsících očkovat, což se dostáváme do situace velmi technicky komplikované a zase na druhé straně i imunitní systém má jakýsi své záklopky. A on se tomu taky může svým způsobem bránit. A brání se v tom, že ta odpověď se snižuje a snižuje. Je to jakoby kontraproduktivní. Takže bychom potřebovali vyšší a vyšší dávky té účinné látky? Ne, taky ani vyšší dávka tomu nepomůže, protože i tam existuje pro imunitní systém jakási záklopka. On říká, že mám-li hodně vytvořených protilátek, tak už víc jich vytvářet nesmím a zablokuje to. Jo, čili každý máme tu hladinu, tu saturační hladinu protilátek máme individuální, proto ji nemůžeme nějak paušalizovat, ale tak to je náš imunitní systém nastaven. Čili čím víc my budeme očkovat, tím principiálně to začne být kontraproduktivní. Proto musíme s očkováním do jisté míry také šetřit. Možná to by mohlo i odpovídat, na to vzpomínáte si, Izraelci měli jisté období váhání 4. dávky. Bylo to někde od poloviny prosince a nakonec se takto rozhodli, že do té 4. dávky jdou, ale zatím u specifické populace. Nejdou v tom masivním měřítku. Předpokládám, že se asi rozhodnou pro nějaké masivnější očkování, ale velmi citlivě zvažovali, jak moc si můžou ještě tu 4. dávku dovolit podat v tak krátkém čase. Myslíte, že i kvůli tomu, že se tedy ukazuje, že účinnost vakcín přinejmenším některých je tak krátkodobá, že by se mělo přistupovat opatrně i k případnému zavedení toho povinného očkování? Víte, já nejsem žádný fanda do povinného očkování a to i v rámci toho tradičního, který máme. Já stále si myslím, že očkování je úžasný nástroj, který nám pomáhá a měli bychom to takto nějakým způsobem přijmout. Přijmout to prostě jako benefit dnešní doby a vymoženosti. A když to jedinec prostě k tomu nenajde tu svoji cestu, tak je, když ho začnete přemlouvat, tak začne to být kontraproduktivní. On se tomu a priori začne bránit. Takže radši vůbec si s tím nezahrávat s povinným očkováním. Ne. Radši, víte, já bych šel tou cestou, jako to mají třeba nastavený ve Švédsku, mají dobrovolné očkování a ty jedinci, kteří se nechtějí nechat očkovat, buď si tedy chtějí o informacích o daném očkování promluvit, takže mají možnost specifickou skupinu si pozvat třeba i domů nebo na nějaký besedy a diskutovat o tom, proč to má svůj smysl, a nebo dokonce tedy mají to nastavené tak, že ty děti třeba, které nejsou očkovaný v rámci těch důležitých očkování dětských, tak navštěvují ty rodiny a povykládají si s nima o tom. Je to, víte, ono, můžete být proti očkování, ale když se k vám stoupne, nebo tváří tvář je někdo, který vás do toho nenutí, ale bude vám odpovídat na vaše otázky, tak pak najednou se jaksi rozmělní ty vaše pochybnosti, to, proč vlastně jste proti tomu, a spousta věcí se vyjasní. Ale netvrdím, že takto to funguje a priori na všechny. To znamená, vždycky bude skupina, která nepřijme očkování. Měl jsem možnost před pandemickou dobou se s takovou skupinou také setkat a bylo hrozně roztomilý, jak při přednášce ty lidi pískali, křičeli a když to skončilo, tak za mnou všichni běželi a ptali se, jak to mají teda udělat. A je to asi v tom, že ten individuální přístup sami chceme. Hostem interview je dnes vakcinolog Marek Petráš.
Co váš výzkum ukázal ohledně toho, jak jsou chráněni proti covidu lidé, kteří už tu nemoc prodělali? Tak nám se potvrdilo to, co jsme si mysleli, že skutečně ty, co tady prožili a získali přirozenou cestou imunitu, tak že jsou na tom, nebo v rámci té studie a do toho srpna, byli na tom velmi dobře. S jistým ohledem bych si, nebo s jistou nadsázkou bych si dovolil říct, že o něco líp než ty v té době očkovaný dvěma dávkama vakcíny. Tak jste rozřešili tedy tu otázku, jestli je lepší imunita po prodělání covidu nebo po očkování? Takhle, já bych řekl jednu věc. My vždycky sledujeme tu přirozeně získanou imunitu, abychom věděli, kam to očkování máme zacílit, to znamená, kde jsou jeho, řekněme, možná limity, nebo kde je jeho ten cíl. A teď to beru paušálně pro jakoukoliv infekci. Vždycky je pro nás mustr, tím začínáme. Hodnotíme imunitu po očkování a srovnáváme s tou přirozeně získanou. A jestliže se po očkování přibližuje té přirozeně získané, pak říkáme, očkování je na velmi dobré cestě. Jestli se od něho významně liší, pak samozřejmě musíme očekávat, že tam budou limity v tom očkování. Já bych tady hodnotil, že v tom relativně krátkém sledování, řekněme 8měsíční a zní to jako dlouhý, ale zatím je to ještě krátké sledování, že relativně to očkování vakcínou od společnosti Pfizer, že vykazuje dobrý známky přibližující se přirozeně získané imunity, ale už se naznačily její limity. Ty limity jsou v té délce době ochrany. Já vím, že jsem byl řadou svých kolegů různě peskován za to, že jsem propagátor přirozeně získané imunity. Já jsem si taky vědomý toho, že je velmi, že člověk o tom musí mluvit velmi obezřetně, protože někdo může získat dojem, že nakazit se je lepší. A my známe modely z roku 2009, prasečí chřipka, pandemická chřipka a byly takové párty. A já se domnívám, že bohužel i v covidové době jsme svědky, nebo možná jsme byli svědky řady různých podobných párty a rozhodně bych před tím to varoval, protože to riziko toho, že ten průběh nebude banální a bude komplikovaný, tady existuje. A ono je pak si těžký si něco vyčítat, že to za to stálo nebo nestálo. Když zůstaneme u té otázky, jak účinná je ta ochrana po prodělané nemoci, tak my jsme na podzim v České republice zažili docela masivní vlnu epidemie, kulminovalo to někdy před Vánoci. A mě by zajímalo, jak chráněná tedy může být česká populace po té, co tou vlnou prošla. Taky jsem si mnohokrát kladl otázku, kde se to zastaví, kolik je ještě zapotřebí, protože budeme hodnotit, že obecná vnímavost populace se dramaticky snížila. To znamená, dneska v rámci očkování, v rámci přirozeně získané imunity můžeme mluvit, že zhruba můj odhad je, někdy kolem 80% populace by mělo už mít nějakou imunitu. Ale jak je vidět, zatím to úplně nestačí. Otázka, proč to nestačí, možná, že jsou to právě ty nové varianty. Možná právě proto, že ta ochrana takhle rychle ubývá. Těch faktorů, který se nám tady pojí dohromady, neumíme přesně rozdělit, protože nejsme v době, kdyby se mohli říct, izolovaná populace sleduje jenom očkování a mám stále stejnou variantu a na druhé straně zkouším jiná populace a různý varianty, jak to tady funguje. Tak toto bohužel nemáme nikde. A ti lidé, kteří prošli covid teď na podzim a zřejmě tedy v drtivé většině případů kvůli variantě Delta, jsou chráněni proti omikronu? Tady máme zatím velmi slabé poznatky. Ty první, řekněme, náznaky, které byly prezentovány tou Jihoafrickou republikou, vedly k tomu, že by i ty, kteří prožili COVID-19 jinou variantou, že vůči omikronu nemusí být dostatečně dobře chráněni. Dokonce ve Velké Británii odborníci vypočetli, že by to riziko mohlo být až pětinásobně vyšší oproti tomu předešlému stavu, což jinými slovy znamená, jestliže jsme hodnotili reinfekci někde na úrovni 0,1%, tak pětinásobek znamená 0,5%, což je ještě relativně přijatelný, ale berme to tak, že jsou to velmi rychlá data a z malých vzorků, z malého počtu a můžou se ještě všelijak různě měnit, takže nechtěl bych tady udělat jednoznačný uzávěr. Jakým vodítkem v pandemii nám můžou být protilátky? Vy jste ve zmíněném rozhovoru pro Seznam zprávy hovořil o tom, že špatně měříme protilátky.
Jak bychom je měli měřit, aby to bylo správně? Já nechci říkat, že je to špatně. Je to v podstatě metodami, které jsou rychlý, relativně laciný a je to zvládnutelný. Já jsem samozřejmě uváděl zlatý standard a to jsou takzvané virus neutralizační titrace, který na rozdíl od těch rychlých a jednoduchých metod jsou časově náročný. Vyžadují samozřejmě také specifické prostředí, to znamená bezpečnostní laboratoř. Nemůže to tedy provádět každá laboratoř a trvají 7-8 dní, takže si z toho můžete odvodit, jak by to bylo prakticky realizovatelné. Velmi obtížně. Takže proto používáme tyto zjednodušené. Ale na druhé straně ty zjednodušené metody musíme trochu nesmíme přeceňovat, nebo možná podceňovat. Prostě ta interpretace těchto výsledků nebo těchto naměřených dat nemusí být dostatečně přesná a zejména v tom hodnocení pro jedince. Když to budeme hodnotit jako skupinu, tak ten výsledek plus minus bude sedět a to je v pořádku. Ale když pak vlastně hodnotíme výsledek u daného jedince a ten třeba nemá žádné protilátky nebo má jich naopak bambilion, tak to furt neznamená, že by nebyl chráněn, nebo naopak, že je dobře chráněn. Tam musíme být v tomto velmi obezřetní. Mně to zní teda velmi složitě. Je vůbec vhodné tedy vtahovat do debaty o řešení epidemie tu otázku protilátek? Jenom prosím velmi krátce jednu větu. Mohli bychom, pokud bychom si našli nějaký jednoduchý pravidlo a pokud bychom měli hrát s protilátkami, tak samozřejmě správně zvolit několik serologických testů a dělat pravidelnost toho měření. Zhruba řekněme po 3 měsících. Tak to by mi to dávalo smysl. Vakcinolog Marek Petráš, který působí na 3. lékařské fakultě Univerzity Karlovy, byl hostem dnešního interview. Děkuji vám, že jste přišel. Děkuji za rozhovor. Taky děkuji. Naschledanou. Od mikrofonu se loučí Jan Bumba.